Ahoj, pojď se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za temné elfy. Smyčka se stahuje kolem zamrzlého města. Oddálili tady severské kmeny. Agol. Což je v pohodě, ale nejvíc mě úplně teda minule dostalo to zabití Tamarita. Amarit to teda schytal, my za temný elfy ty poklady sbírat jako nebudeme asi, nebo já nevím. Ta hra je zásadně proti tomu, abych sbíral nějaký poklady. No, v příštím kole snad naverbujeme nějakýho novýho joudu, tak uvidíme. Snad se nám to podaří. Nebo budu muset vyslat někoho jinýho zase, to se mi moc nechce, máme to teďka tak nějak jako rozdělený, že každý má co dělat. Tady se nám zhlukly tři armády plus archa, kterou jsem teda hodně zanedbával zatím, ale to se snad zlepší. Hold, nemám dost prostředků, který bych mohl, ale mese, co to bylo, který bych mohl nějakým způsobem alokovat pro archu. V současnosti většina mých prostředků směřuje do nově nabitých sídel. Nájezd. Ale to je moje sídlo, volové. Přestaňte mi tady dělat nájezdy. Nová mise. No, musíme porazit tohle parchanta. Tak, Vaulova kovadlina. Kamil. Jo, on jede. Jo, počkej. Jo, ale s tebou nejsme ve válce. Že ne? No jsme, jo. Je to zmáčknu. Já na něj kliknu, že jo, a ono to bere jakoby, že se dívám na diplomatické vztahy z jejich pohledu, ale už tam není ta značka, že jsme spolu ve válce, no. Jo, tohle bude ale zajímavé, protože zde máme... Zde máme tohle. A tahle armáda tady není kdo ví jaká. A tady ty armády taky nejsou kdo ví jaký. To se mi přestávat líbit, prosím pěkně. Okay. I like to move it. Okay. Ale uložíme to. Protože já jim zase nevěřím. Já mám takový pocit, že mi... Já to chci řešit automaticky, se chci rychle dostat tady z tohle pitomýho souboje. S Harganetem, ale obávám se, že mi pochcípají regimenty. Pokud se tak stane, tak to hold znova načteme. Žádný nezemřel. Jízda se činila. Jízda se sakra činila. Dobrý. 10 000 je lákavých, ale obsadíme to. Tak. To jsme zabili. Frakci jsme zničili. Výborně. Tenesko. Bys mohla jít na průzkumy, holka. Tak. Ty nemůžeš ani fňl. Ne. Zkus sem. Tak. Výborně. Hele, tím pádem. Elizabeth. Já se chci jen podívat, my spolu nemáme. Proč se tak seká najednou? Tady v tomhle? Ha. Tady v tomhle prostoru. Klesají FPS na 17. Tady už je 42. Ale tady z nějakého důvodu
Tyjo, to je zajímavý. Elizabet pošleme na jich. Protože jediná jakás taká z armáda je tohle. O tomhle radši ani nemluvím. Takže jediná Elizabet by měla něco zajímavého tady pro nás. Ale kudy je ta dobrá cesta? Hele, počkejte, jednoduše. Hoši. Jasně, ale ne, jsem nechtěl. Budeme kámoši a vy mi pak dáte přístup, jo? Vy mi pak dáte přístup. S kultem rozkoší by to chtěl se skamarádit. To jsou příjmy. No vidíte to. Ach, chmurné državy už asi chtít nebudou, s těma jsme trošku zatočili. Chtějí dohodu o neutočení. S kým jsou ve válce? Stíno rohová smečka. My jsme spojenci. Tak s nima ne. To je malá frakce, ty můžeme klidně sejmout. A těch my. Přímě příliš ne... Počkej, my jsme první v síle? My jsme druzí v síle. První jsou... Kde první? Trpajzlici budou první, ne? Říše pátá, Lotern je třetí, a nebo upíří hrabata. Lotern je třetí. Dobře, Elizabet, holka, ty moje holka modrouka, ty pojedeš... Abych tě vzal nejradši sem, ale to znám zhorší vztahy. Pojedeme sem, vezmeme to tady přes černosvětelnou věž. Dobře. Tak. Kde máme toho druhýho joudu? Tady. Jo, a ještě jsem chtěl dalšího joudu. Tady třeba najmeme hrdinu. Ne hrdinu, šlechtice. Sinaev. A nebo Kroga. Sebejistý. Velení, Sinaev, podlý. Náklady na stavbu minus 40. Uctí budou vyctívačů, urvaní při navrbování, plus 2. To je takový divný. Ale necháme si tohle. Kroga. Testovali hnedka, výborně. Tak. Stavby. Tohle rovina zášti. Máš tady něco zajímavého? Keramiku. Ne, víno. OK. Hele, veřejný pořádek, to je dobrý, ale. To berem. Pro tuhle provincii to bude fajn. 2500. Jo, to je velká arena. Hagref. Pouze nové budovy. Růst, doplňování ztrát. Clarkarond. Hotekův sloup, tahle provincie prostě potřebuje, a ta už se jistě zlepší, ten. Cože tohle dělá teda, náklady, jo, počkej, já jsem to postavil tady je rychlost doplňování, ok, tady jsem chtěl postavit tohle, že náklady na verbování, a pak je to náklady na udržování, to je super tohle. Ale teda nevím, jestli jsem to chtěl stavět v tomhle pořadí. Nicméně, už se tak děje, už se tak stalo. Hele, tady je hrdina nepřátelský. Tihle s tím Mungové snad v klidu, tam se nám to lepší, myslím. Jo. No a s tebou, kamaráde, vyrazíme k Dargotu, který zabereme. Jo. Můžeme vyrazit pochodově. Kde je zase ale ten brod tady? Tady. Můžeme takhle. Okay. Plus 10 je tady. Plus 10, to je krásný.
Zabereme tyhle ty sídla. Výborný. Hele, tady je poklad hnedka. No počkej, tady je hnedka poklad. To znamená... Bys tam mohl zajet. Co ty na to? Co? Zajď tam. Vezmi to, když je to takhle... Když to máme přímo pod nosem, tak tam zajedem. A další kolo. Dobře, dobře, dobře. Ještě nám zbývá pár frakcí temných elfů spojit pod k naší velké říši. Ale Lothar vyhlásil válku kultu rozkoší. To by kult rozkoší mohl se přiklodit k nám, protože by se mu nelíbilo bojovat s tak silnou frakcí sami. To by ovšem znamenalo, že bychom museli přesunout. Ty bestie je jedna zaprděná, normálně já tě asi picnu přes ty tvý rohy pitomí, ty. Ty kozo jedna, sudokopitnická. Doufám, že jsou kozy sudokopitnický. Nevím, každopádně to jdeme bojovat, protože tohle... To je šance. Ona na mě zautočí normálně. Jsme byli spolu spojenci, kdo to je, jak se to jmenuje? Co to je za frakci? Kmen rozparovačů. OK, jdeme bojovat. Jdeme jim vyklepat kožichy. No pěkně to zajímavý terén. Posily už máme? Už máme, už je máme. Ty zraněné chudáky tady. Ty si dáme takhle, protože to budou takové jakési záložní jednotky. Já víte, že by mě to bavilo i jakoby takhle minimalisticky to hrát s menšími... S menšími regimenty, s menšími oddíly, něco ve stylu... nevím, v jakém stylu, Company of Heroes, nebo... Něco takovýho. Na Draxesi, ty nemáš, ty seš bojovník, že jo? Co ty seš? Máš... Kuši. Ej, ty kuše, taky na prd. Dobře, půjdete sem, my asi to vytvoříme nějak, hele, proč se neschováme do těch věží, ty krása, to je za děuru, to je dobrá děura, to je jako jejich bejvák, jo, tady bydlej, nebo, že bychom to takhle přikryli, klacíkama a listím a stáli tady a nalákali a oni by tam popadali. Asi ne, co? Tak nic. Sem? Že by sem? Jo, třeba sem. Tam se skryjou. To nebudeme mít. A dostřel máme v pohodě. Dobře, nevadí, dáme to sem, nebudeme to zbytečně zdržovat. Já si myslím, že zase taková... Počkej, kdo má větší obranu? Kopíci nebo šermíři? Obrana v boji zblízka 48. A zbroj 30. 37 a 30. OK, takže kopíci jdete dělat čelní... Druky! Budete dělat tle... Budete do čela. Prostě hoši, máte lepší obranu, to znamená půjdete do čela, křídla teda zajistí... naši... Bleak Swords. Ale je to takhle, se mi líbí víc. Se mi líbí víc takhle. Škoda, že nejde udělat takový příkaz. Jo, otočit je jenom... Nějakých 90 stupňů. Dobrý. Dobře, dobře, dobře. Tady vás do čela, vy máte štíty, to znamená, jakmile se budou probojovávat, tak ty se štítama tam budou... Na tom líp, než ti on s tím bez štítu. Když
Škoda, že máme jenom 4 oddíly. Větší šance je, že půjdou zprava nebo zleva. Zprava. Takže dáme semhle zhruba a ten méně početný regiment dáme zleva. Na Draxes půjde do čela. A tuhle tu sranda armádičku. Kam bychom vás dali takhle, hoši? Můžeme vás dát třeba semhle? Taková doplňková. Ne, uvidíme. Vás přesuneme třeba. To zahájíme. To zrychlíme. A uvidíme, co z toho bestie vytřískají. Počítač to odhadoval vyrovnaně. Tuhle bitvu. Tak se ukáže. Teď je na chvilku ztratíme z dohledu. Už se blíží. Máme dosah dostřel přímo na okraji toho lesa, jakmile se vynoří. Naši temnostřelci budou pálit. Ostopéro. Pálí, dobře. Vy se zaměřte na ten jejich jediný střelecký regiment. Vypalte na ně. Vypalte semhle. Vy se natočte. Vy se taky natočte. Dva regimenty byste měli zvládnout. Co se tady děje? Tak, ty už jdi nablízko, bojuj s Ungorama. Jo, oni tady jsou 4 regimenty, OK. Na ně. Přesuňte se, jo, 5 regimentů. Na ně, OK. To znamená, vy sem. Tady to dostává teda těžce na frak. Hoši, tam to udržíte. Musíte to udržet, tady to padá. Wow, tady další. Početní převaha. Střelci, natočit. Zpět. Pravý křídlo. Střed. Wow, další 2 regimenty, kde to sakra bere? Palte sem. Wow, další 2 regimenty, what the fuck. Tohle nevypadá dobře, hoši. Stáhni se na Draxesy. Zap toho jejich šmejda. Ne, palte na ty střelce, protože ty nás tam trošku teďka tento noncujou. Palte na tyhle ty. Vybojujete, takže nebojujete. Palte. Tak, kdybychom měli začínat. My nemáme kouzlo, to je právě to blbé, ale měli bychom začít mít trošku mírnou převahu. Stáhněte se! Tady se probojovali, sakry. Kvalita jejich jednotek je všejaká žádná, ale vítězí samozřejmě počtem. Jo, ten na Draxes tam vyjel, ty kráso, do nich, protiútok, ale... Ale blbé, tohle je blbé, útoč na ně. Pomožte mu. Vy, pomožte mu, naše jediná šance je zabít toho jejich hrdinu teďka. Útočte.
Shit, vy vůbec neutočíte. Pojďte sem. Přesujte se! Ne, ne, na blízko, zůstaňte na blízku. Oh, na drak se to schytal. Sakra! Sakra, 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 sakra. Blízka, útok. Zapte tu bestii! Stále šance, bojujte! Bojujte! A není šance, ale to nemusí vidět, že? Ha! Kde máme jednotky? Tady máme jednotky. Pojďte spát. A už to vzdali. Jo. Těch nepřátelských regimentů tam bylo trochu hodně, no. Tady v obklíčení. Stéč! Na stéč! No, tak nic. Sakryš, zatracený bestie. Kolik měl jednou tak velkou převahu? Možná ještě víc, o něco málo. Kolik měl? On měl plný regimenty, no. Bojovali statečně. Ty krásu, 102, 46, 141, 143. Ha, jenom 17, ty byly úplně nevyužití. 17, 24. A 11, sakra. Ajajaj. Byly úplně nevyužití tyhle ty dva regimenty. Tohle taky, víceméně. Sto jedna jich zabil, do prkínka, máš jenom 63. A byla chyba, že jsem nezautočil na něho dřív, na toho Galaka. Jsem si ho ani nevšiml, že tam projel někudy do zadních řad. Projel, spíš proběhl. A tady se ukazuje, jak je důležité míti, ne Filipa, ale šípomet. Orlí pařád, nebo to je něco jiného. Orlí pařád mají vznešení, že jo. No. Tyjo. O 1300 válečníků měli víc, skoro. Ztráty stejný teda. No tady to je vlastně 1300. A drak se spadl tedy. Tím pádem... Jo, klidně, ale počkej. Jo, já jakože se mám spojit do války proti ním. Jo, počkej. No tak to nevím, hele. To nevím. A to jsou naše jediný bestie, se kterýma... Jsme spolčený teďka. Bychom mohli poštat bestie proti bestiím. A oni jsou 13. místě, taky není úplně sranda. Chmurné državy, jak jsou na tom chmurné državy? No, ne nějak zázračně, ale my na tom taky nejsme nějak zázračně. Hlavně tady jsou... Tady mají armádu, oni postupujou. Z Mávou Aulovou kovadlinu jsme přišli, to je jasný. Teď jde o to tam rychle přesunout armádu. Problém je, že Elizabeth si měla poradit s tímhle, ale teďka to vypadá, že si bude muset poradit s tímhle. Sakryš, sakryš, sakryš. Chceme se přidat do války proti ním? Nechceme. Úplně to nevidím, jako. Aby mi teďka z jihu šli tři nepřátelé. To by nebylo dobrý. Your reach grows yet further, great lord. Your endless victories are changing the very fates themselves. Okay. No jo, prosím tě. Tak jo, tak jsme splnili úkol evidentně. Naši nepřátelé Loternci přizvali jinou frakci kmen rozparovačů, aby proti nám bojovala. To jsou parchanti Lotern. Okay. Jo, tohle musíme zlikvidovat. O tom není pochyb. Tak jo?
Podíváme se prvé na severní armádu, jak si tady povede. Tady mají něco. Jsou nějací. A heleme se. Je to jsou jakože ty naši spojenci vlastně, počkej, jak jsme na tom teda. Ne, to nejsou, jo, jsou to naši spojenci. Už se začínám plíst ty bestie. Co s váma, hoši? Počkej, ne Elizabeth, ale Velavit. Velavit má... No, dáme ostrý poryv. On má tak malý pohyb. Příště snad už to bude lepší. To je nějaký divný tady, ne, ta grafika? Je useknutý. Aha. Tady to končí ta hranice, tady to končí a tady už se to nevykreslilo. Jo, jenom linka tam je. Taková lehká. Já nechci ale... No tady budu mít stejně, ale... Kde nebudu mít tady, ale to pak nedám v jednom kole, no tak to musí mít stejně, no. Tak se nedá nic dělat, tam bude muset, hele, to je desetitisícový poklad, to je krásný. No nic, Hotekův sloup bude muset vybudovat novou armádu. A tady nám ještě hrozí spoura, ale až v příštím kole, hele, my musíme naverbovat šlechtice. My naverbujeme Sinaev nákladu, ne, naverbujeme Aratara, vnímavý, šance, že najdeš dohled v kampani. To není úplně nejlepší teda. Všechny jednotky v armádě. Ty kráso, dobře, berem. Tak. Stestovali. Chceme, aby byl taky trošku pohyblivý. Příštím kole naverbujeme armádu, kterou tady verbovat nemůžu, protože... Protože tady nejsou verbovací budovy. Už vím, proč jsem tam nechtěl stavět ten důl, protože tam nejsou verbovací budovy a je nám to víceméně k ničemu. Tam verbovat armádu. Jo, sakra. Tak nic. Krufore. Chlapče můj. Pevnost. Slabá to obrana. Musíme se rychle vydat ti. Minus 10, jo. What the fuck. Potřebuji v obě armády, ale. Minus 9, to nám příliš nepomůže. Jdeme hledat poklady. Pojďme hledat poklady. Co? Jo, proto. Co nám zaseklo. Při průzkumu rozvalinu, kterých... Tyhle, to vypadá jak nějaký mrakodrapy. Při průzkumu rozvalin, o kterých je známo, že v nich působí temné síly, tvoji družníci narazí na trs hub. Někteří zastávají názor, že bychom měli spory vzít sebou. Můžeš mě přestat přerušovat? Děkuju. Někteří zastávají názor, že bychom spory měli vzít sebou, zatímco ostatní varují, že je sem nasadil Slaneš. No Slaneš. Slaneš nebo Slaneš? Což by se i dalo čekat, když jsou ve hře bohové chaosu. Jestli to nasadil Slaneš, nebo Slaneš, tak zničíme trs. Neposkornění plus 3, výborně. Technologii se mi líbí. A střelivo, dosah je fajn, asi ty bláho, to jsem si nějak nevšiml, to jsem si fakt nevšiml.
Hej, taky není špatný, ale dáme tohle teďka. Tak, hora šroktaků. To je tak drahý, 4000 pro boha. Tady je větší náklady, ne? Plus 30% náklad na budovu. To by se jeden pic... To by se normálně jen pic, jak je tady přebytek? Dva jenom, potřebujeme 4. Blech. Blech. Blech, blech. Se tady vyloďuješ. Ty tady čekej, tady taky nemůžeme nic dělat, jo? A už za dvě kola. Tady postavíme asi tohle, to nám přidá nějaký ty příjmy za tři kola. Teď ne, ty počkáme ještě. Ještě počkáme. To je všechno? A je všechno? To je všechno. A to je i všechno pro dnešek. Padá to tak. Hele, poklad. No, že mi ho vezmeš ty. Ušatá potvoro. Sakra, my by mohli se vylodit sem. Elizabeth, pohni! Tím svým tlustým zadkem. A je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za temné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.